Tak když ti nějak moc nechlastáš, tak tam ani moc neutratíš. Ale je to tam hezký. No. A nejlepší bylo, jsem tam jednou zašel do Labudě, do kam já už ani nevím. A teď tam přišel pasík, rozumíš, a hrál si na machra. Jede, v 0,5 to jede z hlavního. Takže na křivé jste tak 0,6, 0,7. 0,8 to má být. Jo? Ale 0,3, já bych radši šel šafa. Za chvilku půjdem, no. No, no to já musím taky. Tak dořekni to ptáčku. Byl úr. Od technika Baršája. No, já, this is good. A tam přišel frajera. No. Tam každý ze sebe dělá něco, jo? A ty, no, kde? Jako... Na Ukrajině? Na Ukrajině to nevím, jo, to je konec. Ale těch Francouzů každý je. On je popelář, ale udělá ze sebe inženýra, jo? A teď tam začal makrovat před tou jednou sečenkou, to ještě tam byly pacientky, já nevím, jestli tam dneska něco je. To jsou lázně, no, teďkom. No to vím, taky tam byly lázně vždycky. Ale... Teďka jenom pojďme, že to A on tam začal makrovat, já říkám, víš, že to byl fajtl? Koukal na mě jak tohle. Nevím, já říkám, tak si vem tu slepici a běžte světem, vole. Fajtl byl náš nejlepší letec z Anglii, ne? Už jste nejhorší blbý člověk. Jasně, jo, tak. No, to tak ani nevadí v opilci, vole. Ale po... Mně se líbila třeba ta policajtka. Já jsem vás viděl, jak jste pil. No komuče, jste jí jste viděl, že ne? A co, dal byste jí pořádně? Ano, jasně, dokud prostý jazyk mám solo, že se nelekám. Jo. A co, oblízal bys jí hodně? Hele, já měl jednu, tyvo, jestli mi to ujede. Já měl jednu cigánku v Milostově. No. A je, už je tady. Já musím přibrzdit trochu. A už se stalo. No. A to byla cigánka, dělala v teletníku a čistotná, všechno po... Dej mi pokoj, blbče, estebáckej, vole. Co je? A jede to ze spoda? To jede ten Ukrajinec asi. To je z Ukrajinci učesáte. No já jo. 0,5. Jdeme. Ještě co to slyšel, tak jsem tím velkou, vole. Kam je tam nestihnul? Jednou pádem. To poběžíme. No tak. Ale rychle. To rychle ptáčku, rychle, my pospěcháme. Jo, dobrý, konec. Jo, dobrý. Konec rychle. Války. Rychle, mluv, my fakt spěcháme. Rychle, rychle, říkaj, jo, cikánka. Pojď rychle. No? Ta cikánka tam leží, rychle, ty vole, po aktu. No. A myslel jsem se, jaký jsem borec, ne? A říkám, co se ti robí na klik z filmu? Nejvíc líbí. To jsem řekl, že řekne péro, ne? No, no. Říkal, ten tvůj jazyk. No, tak já vlastně péro nepotřebuju. No. Ty vole. A jak to lížeš? Jak to lížeš? Nahoru dolů. Vesej nahoru dolů a no. Jo, a jedu se byl u zubaře, to ještě řekl, už jdu. No, my spěcháme. No, my to bych dělal taky. A... Můj zubař známý říká, sestro, držte mu ten jazyk, má to jako lopatu. A já jsem vyprsk smíchy, vole, jo. Až mu vylí ten vrcek, ty vole. Jasný, jo. Čemu se směješ, ty hovado, kovbojský? Já říkám, tak se podívej. Ta tvoje sestra má krásnou minisukni, víš, co bych s tím... Ty hovado, jedno. Může mít, ty chlap. Tak mi dám táčku, jo. Dáme, dáme, dáme.